A hip-hopem ještě pokračujeme. Třetí místo v kategorii Hip Hop Unite, Juicy Straws, Free Motion a kategorie Elišky Soukupové. Jaký je vůbec rozdíl mezi hip-hop a Hip Hop Unite? Tak prolejka se liší hlavně tím, že je to menší počet tanečníků na parketu, zároveň choreografie je kratší, ale co je nejdůležitější určitě i pro každého tanečníka vůbec pro soutěž jako takovou, že mají možnost postupu na evropské i světové kolo, a to světové se letos koná dokonce v Karibiku. Do světového kola postupují čtyři nejlepší finalisté taneční skupiny roku společně s Free Motion, na které se právě díváme, to tedy jsou také čtvrtí Elements Crew. Tohle už je stříbrná příčka a Funky Beat tým z Freed Umístku a jejich choreografie Fancy Filipa Růžičky. Jednoznačnými vítězi této kategorie se staly Funky Dangerous a jejich choreografie Brooklyn School. Funky Dangerous uspěli v říjnu na mistrovství světa Hip Hop Unite a poměrně suverénně ovládli tuto kategorii i na taneční skupině roku. Choreografie Kamily Dadokové a Adély Markové. Funky Dangerous a Brooklyn School, tahle choreografie ohromila nejen porotu, ale také diváky. V případě Funky Dangerous není čemu se divit, protože jedna z choreografek, Kamila Dadoková, se vzdělává i v zahraničí, byla s námi v New Yorku v loňském roce na naší akci New York City Dance Panorama, absolvuje spoustu kurzů a je vidět, že se to projeví i na choreografiích, na tanečnicích a tyhle skvělé výsledky jsou toho jedině důkazem. Poslední tým, který vystoupil těsně před půlnocí, nebojím se říct, jsou Funky Dangerous. Holky, jste zvyklí tancovat takhle pozdě v noci? No, ani ne. Ani ne? Co děláte takhle v noci? Co děláte o půlnoci většinou? No, většinou. No, tak jsme zvědaví, jestli se jim to dnešní tancování povede. Vypadali fantasticky, jsou ve finále, jsou to Funky Dangerous. Já hlavně vždycky se snažím být něčím originální nebo prostě zanechat nějaký svůj vlastní rukopis, no. Takže je to takový trochu risk, protože člověk nikdy neví, jak to dopadne, jestli to porotě bude líbit, ale my rádi diskujeme. A trošičku zase přitvrdíme, protože se dostáváme ke freestylu. Tohle je tajemství pavoučí sítě, taneční studio Crab Dance a čtvrté místo. V této kategorii se dají použít různé streetové techniky, disco, hip-hop,
ale můžou zde být použity i rekvizity a kulisy. Prachatická skupina ovládla první ročník taneční skupiny roku, tam získala první a druhé místo právě v kategorii freestyle. Tentokrát to na stupně vítězů nestačilo a o čtvrté místo se dělila s Limit DC. Choreografie Vítejte v Riu Daniely Dostálové. Studio Dancers for You využilo rekvizity do sitosti. Můžete si všimnout obrovského ledového hradu, který symbolizuje panství této ledové královny Frozen Heart of Queen, choreografie Lucie Bezručové a Niky Kostovové. Každá z těch choreografií, které se probojovaly do finále freestylů, byla opravdu úplně jiná. Tady už jsme zpátky u hiphopu. Třetí přání, funky beat, Frýdek Místek, choreografie Kristýny Blahutové a Marka Coufala a druhé místo. Sami, že rekvizity dokážou udělat strašně moc, i když jsou jenom malé, ten efekt do choreografie dokáže být veliký a teda kreativita rodičů někdy nezná mezí, protože někdo to tvoří z plechu, někdo z trubek instalatérských, ale na pódiu to potom vypadá fantasticky. Vítězná choreografie v kategorii freestyle s názvem Gepetto vytvořil ji Alan Lemaya a taneční skupina Stardance Chomutov. Jde vidět, že se švadleny mohly vyřádit, protože každý má kostým, který odpovídá jeho roli a maximálně to přidává choreografii.